Ministr zahraničí oznámil, že lidé, kteří mají 2 týdny po ukončeném očkování, už nebudou muset při návratu ze zahraničí podstupovat žádný test ani karanténu a týká se to i zemí s extrémní mírou rizika nákazy COVID-19. A já teď nevím, zda to znamená, že jsme už v bezpečí, anebo zda to znamená, že na ministerstvu už nikdo nečte ani noviny, natož odborné zprávy. Před pár týdny bylo 180 tisíc lidí ve městě Guangzhou v Číně uzavřeno do naprosté izolace, protože mutace delta nakazila i očkované. To už není důležité? A také se vám ulevilo, že na ministerstvu zjevně vědí, že i izraelská studie je vedle jak ta jedle, když tam zjistili, že takzvaná jihoafrická mutace koronaviru je do jisté míry schopná prorazit ochranu vytvořenou po očkování? Pan ministr Kulhánek tak myslí na naší báječnou dovolenou, že dokonce tweetl, že to, že se očkovaní už vrací domů bez testu, je pozitivní zpráva mimo jiné pro Čechy, kteří jsou nyní ve Španělsku. A to je kvůli rozšířené nákaze jako jediná země Evropské unie ve výstražné červené barvě. Taky se tak radujete spolu s panem ministrem? Zdálo se mi to, že bylo opakovaně potvrzeno, že RNA vakcíny chrání očkované tak, že pokud se přeci jen nakazí, tak mají lehký průběh nemoci a většinou nekončí v nemocnici. Ale že byly opakovaně zaznamenány případy, kdy očkovaní nakazili další lidi? Co se asi změnilo, že nikomu na ministerstvu zdravotnictví ani zahraničí už zjevně nepřijde důležité, že si tímto způsobem natáháme k nám domů virus v tolika mutacích, že nám brzy dojdou písmenka v řecké abecedě? A co myslíte? Jde tady ještě o lidi a jejich zdraví jako takové? A nebo už se vše smrsklo jen do mantry? Naočkuj se, kdo můžeš. Kdy myslíte, že budou ministři s vážnou tváří vypočítávat nové mutace a kárat nás, že jsme se zase chovali nezodpovědně? Bude to v září anebo už na konci srpna? A i vy si budete myslet, že viníkem je velký nezodpovědný zmetek, který sice seděl celé léto na chalupě, ale nenechal se očkovat? Uvidíme.